Závodník také z Itálie, Antonio Parisi a další Porsche 911. V roce 1972, já jsem se narodil, a Antonio Parisi už závodil. On je narozen v roce 1946 a je to mnohonásobný mistr Evropy právě v té kategorii 1860.
sem jezdí mnoho let a jsou to ti úplně nejzkušenější závodníci, které tady máme. Však i vidíte, střecha toho Porsche polepena mnoha nálepkami a některé jsou i odtud z Klatov. Druhé místo v kategorii a druhé místo ve třídě B1. Takže opravdu velice zkušení závodníci, kteří už závodí od začátku 70. let. A pořád jim to pěkně šlape. Antonio Parisi a Giuseppe D'Angelo. S 39 dojíždějí do cíle Radek Touš a Lukáš Hronek. Ve Škodou 120 SRI mezi další posádka.